Takže čau lidi, já jsem tam u dalšího videa a dneska tu jsem u nového videa z Robloxu, u druhé série z Robloxu. A dneska to je série, a dneska to je video v Robloxu za mod do normál elevátor do češtiny jakoby normální výtah. Skoro tady furt někdo něco píše, nespawnujte. OK, já jdem jezdit, si dáme first person. Co to furt? Jo, why? Což... To je strašně divný tady. Já jsem úplně normální, ale koukejte na ně. Ta hlava, ty vole. To, to je úplně normální lidi, jo? Úplně normální. OK, 3, 2, 1, další bude. Proč jsem dostal meč? Ty vole. Cípni. Jau. Jsem umřel. Ne, já nechci to znova. Jo. OK, jakou krabicovou ženskou jsem nastoupil. 22. Oh my gosh. Tak ty vole, tohle všechno zabíjí. Co to je, ty vole? Se mnou nic není. Takes invisible players. Jo, dáme si pryč hráče. Jmenovky si klidně necháme 2, 1. Aha, já tady můžu i chodit. Teď se mi to laglo. Té hrou, to není. No, mě asi to uje. No jo, trochu šedivýho filmu neuškodí, no a jdeme dál. Já jsem se bugnul, ne. To jsem asi nějaký nenormální. OK. Jsem ze všech nejnormálnější. Kolik je tady pater? Jasně, Trumpe poradilo. To je logika, ta čára přes ty tlačítka. Tady, jsou debilové! Ne! Hell? Mě vykadil! Ne, já nechci umřít. Co? Vůbec, Fut, ne. Kámo, jediný. Což ty jsme... Z toho považuješ tedy s tou tvojí palicují. Mě normálně přitáhej jazykem. Ach jo. 11. OK, teď se bojím, co tady bude. Já se bojím, že tady mě normálně vykadil, ty vole. Tak 1. Aha, tak teď je jinačí portál 2. Ale kostky. Portál 2, oh my god. OK. Já si uportnout. To, co je bez komentů hned, tak automaticky.
Fuj. Ne, ne, já tady chtěl zůstat. Ta kostka nám tady nezůstane, škoda. Ježíš, nevím, co s tím je, ale to je tou hrou. Jak tady se to úplně furt načítá něco novýho, tak se mi to laguje. Příště to bude z ničeho jinýho, no. Možná host, možná ne. No, podle mě asi pravděpodobný, že ne. Jako nikdy by to chtělo nějakýho hosta. Tak tam já nejdu. Jo. Ježíš, se mi ta mapa regeneruje. Regeneruje se mi to. Tak tam nejdu. To je creepy, ty vole. Tam nejdu. No nebo jo, nebo ne. Nevím. Radši ne. Co? Já to nejdu. Dobrý. Aha, už vím. Pan Slendák. Co děláte? No, asi ne, no, tak teď tu hru asi mi to nechá natočit. Protože asi mi to furt takhle bude házet, protože ještě tomu dal speciální mezeru. Já jsem si omlám někoho přidal. Shop. Menu. Mám 6H. Asi jsme to už dohráli. Jste? My padáme! Ze skály, ne, my spadneme! Se uvidíme u jiný hry, teda u jiného módu, no. Který ten se mi laguje. OK, jsem zpět. A dneska. Teď jsem si vybral za mod hide and seek a zatím spektuju. Takže já to střihnu, až budu hrát. OK, jsem zpět. Teď si hlasuje, kdo bude Hydra. Zatím si, vole. Dobrý, tak nějaký Barret, jo, no. C10, Hydra. OK. Aha, já myslel, že jsem mrtvej. To nepřežiju. Já to přežiju, tak kde se schováme? Já bych se schoval... Jít dál? Jo, můžu. To je chytrý. Kámo, potřebuji tvoji pomoc. Jo, dobrý. Díky, že jsi mi vůbec nepomohl. Já se schovám takhle. Je to úplně na houby, že tam je už proběh. To je asi nějaký jumpus, nebo jak to vyskočit, tyhle. Zkusíme to. Jak chceš, jdeme to risknout. Jo, je tady jumpus. Ale nám asi moc nepomůže. Že, já jsem to úplně, víte co? No, tak nic. Tak jdeme na zpátek. No, tak nic, že by zase. OK. OK. Holy shit, mě takhle asi nechytne, hele. Hej, já už to chci. Shit. Fucking čira.
Já to neumím vůbec. OK, budeme si hrát, že to je trampolín a přitom to je trampolín. OK. Ten má jiný speed, ty vole. Tam je ten Hydra. Co kdybych takhle furt skákal? To by mě neměl chytit, ne? Ty vole. Tady myslím, že tady je další trampoška. Uhuhu. Tak to je kruto přísný. Je Hydr, pan Hydřík. Pan Hatr tam je. OK. To je trochu blbé. Tam tuď odešel. No, nothing, man. Oh, man. Holy shit. Neříkej, že jsem já. Uj. Ty vole, to je mega trampoš. To mě jinam vyhodilo. OK. Tak vypadá to, že Kasru... Ne, já se nechci jít, ale nehraje. Ne, on něco dělá. Tam tancoval. Co si tady můžeme vzít? Shutters. Free. Já bych si vzal třeba tohle nebo tohle. Ne. Equip. Ukáž ne. Jak to je tady back? 10 kreditů. Oh my god. My to vyhráli. Co teď? Něco dobrého tentokrát. Ne špatného. OK. Co bude vybírat? Co bude zabírat? No jo, ale nám se to blíží ke konci už. OK, takže já si se s váma loučím a zatím nezapomeňte dát like, nahoďte koment a nezapomeňte mi zanechat odběr a takže čus.